Hráč. Natáčím. Dalo mi to strašně hodně práce, přemluvit tady tu. A jak mám být? Takhle tu. Co to je tady? Hej, uká! Hezky! Tyhle, co to bylo? Ty vole, ale tak teď to je hnusný, ale. My se Foj! To je umáč! Ty vole, fujky! Hej, co děláš? Jau! Zmráděný. A co mám dělat? Já to pobliju teď! Já nevím. Tak chvilku. Tak proč jedeš? Nejedu. Aha, takhle. Okay. Oj. Jo. Může? Ne, ještě ne. Hlavně do nás nenapal ty video, ti znáš to, Šéďa? Už? Ne. Už jo. Ne, ještě Už jo. Hej, nejete hned za náma. Ty krávo! Jo, brzdi! Lásko! Ty vole! To si děláš, prdel! Žaludek na větvi! Ty vole, myslím, že už vypadnu! Ty vole! Jo. Ty vole, pirát! Ty krávo, už nemůžu! Brečím! Lásko, zatáčka! Dobrý, v pohodě! Hej, oni jedou za náma, ty vole, úplně bomby. Hej, prostě ty idioti! Hej! Hej, to jsou dementi, oni jdou hned za náma. Ty pičo! Hej, vy dementi, brzděte! To jsou čuráci! Jeď! To jsou čuráci, jeď! To dementi, vy čuráci nasraní, vole! To si až prdel! Jeď, oni do nás nabourají! Jeď, rychle, oni do nás nabourají, už nemůžu! Ty vole, jeď, ty vole, co nejvíc! Jau! Jízda smrti. To jsou nomé dementi, ty dva. Šeďa, ty seš nomé dement. Fuj, já jsem měl větší strach v životě.